Co pak, poutníku? Prý platíš za krev Bloodsagerů. Jistě. Snažíme se je vyhubit. Narušují náš ekosystém. Potřebujeme 10 dávek krve. Tady je 10 dávek. Na vás, zaklínače, je spolehnutí. Tady máš odměnu. Pane, neviděl jsi mého syna? Má vlasy barvy slámy a pyhy na nose. Malý smrát, 12 jarmu je. Je mi líto, neviděl jsem ho. Dnem i nocí tady udržuju oheň, aby našel cestu. Ach, synku, kde jsi? Doufám, že ho najdeš. Hledám strigu, která tady má někde hnízdo. Vidíš ten starý kostel na kopci? Striga žije tam, uvnitř krypty. V noci se probouzí a hledá krev. A tebe nechává na pokoji? Jednou přišla k mému ohni, ale ani jsem se nehnul. Je to přece oheň pro mého synka, aby v noci nebloudil. Mrcha se na mě podívala, jako by zaváhala a pak utekla. Od té doby se mi vyhýbá. Zajímavé. Ale jednou jsem ji viděl, jak člověka chytla. Děs a hrůza hrozivá to byla. Povídej. Potom elfové podpálili sousedův dům a rozsekali ho na kousičky. Mně se snažili naverbovat do armády. Naštěstí se vrátil král Foltest. Ten ty nelidský bestie zase skrotí. Tak, tak. A víš, co ti řeknu?
čest a slávu! Půjdu do Redanie, tam už nelidi spacifikoval. Díky, pane. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Ach ano, nekrofágové nás nenechali chvíli na pokoji. Postaral ses o to, zaklínači. Máš 5 čelistí, abys to dokázal. Ještě ne, ale jsem na dobré cestě. Spoléháme na tebe, zaklínači. Temery je něco prohnilého. Je čas odsud odejít. Díky, pane. Neviděl jsi to někde veverky? Ne. Všichni odešli do Vizimy. Nelidi mizerní. Co jsme jim udělali? Našel jsem to místo, kde ti skurvisyni nějakého chudáka mučili. Zakopali ubožáka pokrk do hlíny, aby se nemohl pohnout, a pak hlavu polili sirupem. Nedaleko bylo mraveniště. Mravenci červení, velcí jako palec. Zbytek si dokážu domyslet. Díky, pane. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Ach ano. Nekrofágové nás nenechali chvíli na pokoji. Postaral ses o to, zaklínači. Máš 5 čelistí, abys to dokázal. Tady jsou ty čelisti. Díky. Tady je odměna. Díky, pane. S Bohem. V Temery je něco prohnilého. Je čas odsud. Dům mi spálili, dobytek pobili. Co si teď počnu? Půjdu do Redanie, tam už nelidi spacifikoval. Půjdu do Redanie, tam už nelidi spacifikoval. Zdravím, Geralte. Foltest mě požádal, abych se zeptal, jak to jde. Důležité je věřit. Ale znáš ho. A ta nestvůra je jeho dcera. Co tu děláš? Foltest není hloupý a ví, že té kletbě někdo napomohl. Nevěří, že se Ada proměnila v tu bestii sama od sebe. V kryptě mohou být nějaké důkazy. Foltest chce, abys prohledal sarkofág, kde princezna spí. A předal mu všechny důkazy, co tam najdeš. Splním králův rozkaz. Zaveď mě za princeznu. Následuj mě. Následuj. Nic než válka a válka. Prý uvidíš svět, říkám. Nic pro čest a slávu! Dobře, že už nežil. Nic než válka a válka. Pro čest a slávu!